Slavia Fans TV, Slavia Sheriff 6-0. Rekordní výsledek Slavie ve skupině evropských pohárů. Odveta za rok 2009. Juro, jak se ti to dneska líbilo? Jak to hodnotíš, tenhle ten úžasný zápas? Byla to naprostá bomba, jako já jsem tady byl v tom roce, ty vole, 2009 a ty vole, myslím, že jsme jim to vrátili s úrokama. Dneska fakt skvělý zážitek. A co se týče hry Slavie, tak to byla nádhera, jako takovouhle Slavii chci vidět. Sebevědomou, tyhle v zakončení, tlačící se do zakončení, vlastně paráda. Jedním slovem prostě báseň, tyhle. Hele, dali jsme 6 fíků, těžko si skoro všechny pamatovat. A je tam nějaký, který se ti líbil třeba nejvíc, který bys vypíchnul jako nejhezčí ze všech? Hele, já jsem v takové euforii, mě to všechno splývá dohromady a pomalu nevím, kdo dával góly, vím, že dva chytil. Ale prostě fakt nevím, jakože pro mě to bylo super dneska, celý tým hrál skvěle, jako i kdybych měl vypíchnout jednoho hráče, tak to bude hrozně těžký. Dumitrescu se mi líbí, ten má fakt podle mě velkou budoucnost, to je super týpek. A potom tyhle, jakože Holeš, ten hrál taky tyhle výborně spolehlivě, Oscar jako klasický, prostě tyhle, skvělý. Hele, co říkáš na tu dnešní atmosféru, kdy vlastně východní tribuna se přezvávala se severní tribunou, jelo to jako prase prostě na těch tribunách, jak se ti to líbilo? Ale to je jako pecka, no. Zapojit tu východní tribunu, to už tady bylo, že jo, jednou, ty vole, a prostě jede to skvěle, jako líbí se mi. Překvapuje mě, že ten východ jakoby se nechá takhle zapojit, protože jinak to fandění je samozřejmě takový jako tyhle proti severu občas slabší, ale tohle jede jako výborně, no. Hele, myslíš si, že si nějakou jako formu z tohle zápasu dokážeme přenést do utkání v neděli, který hrajeme proti Slovanu, a čekáš, že třeba Mojma chytil, který dneska předvedl úžasný výkon, měl 2 góly, 1 asistenci, že třeba dostane znovu další šanci, nebo myslíš, že se ta sestava zase jako protočí, že budeme hrát jiným způsobem? Ale čekal bych, že se to otočí trochu, nevím, s Chytilem, on odehrál, že jo, prakticky celý zápas prostě, tyhle, takže jako těžko říct, ale zasloužil by si to za ten dnešek. A jako zase bych pravda ten výsledek úplně nepřeceňoval, protože si myslím, že nám to soupeř ulehčil, jo. Jako hráli jsme skvěle, ale tyhle nevím, co oni sem přijeli hrát, jo, protože občas mi to přišlo takový z jejich strany, jako, nevím, neviděl jsem prostě tu jejich hru, jako, jo, takže uvidíme, s Libercem to bude prostě jiný zápas, teď teda taková klasická poučka, to je fotbalová, ale prostě doufám, že to dáme prostě v neděli, jo, před tou repres pauzou. OK, Juro, díky moc, díky za rozhovor.